Tak ahoj, já vás zdravím dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska budeme hrát hru Vacuum Pilot, je to stažit na Steamu, je to zdarma, takže kdo bude chtít, koho to zajímá, tak se to může samozřejmě stáhnout a zkusit. Já zkusím jenom Dáme se na to, dáme free mode, arcade, competitive, dáme jenom tak. Dáme tutorial, ať víme, co to je, já vůbec nevím, já jsem ještě nehrál. Evidentně, jak víte, je to v angličtině, ale vůbec, skoro co to je. Tady zjíchte. Snažíte se dostat, ale nesmíte se nabourat. No zajímavý. Jo, takže vy tam, kde jste skončili, takže můžete. Aha, jo, to musím, jo, button. Aha, to je na. Kurva, tak. Ale celkem to baví, jako. Taký nenáročný. Tak dáme ještě ty dva, jestli to zvládnu teda. Co to je? Magnet. A já jsem to viděl, že to bude nějaký. Taký magnetický pole. Jo, dostanu se z toho. Počkat, možná mě to vyhodí i takhle. Ale no tak. Ne! Konečná tady tohleto. Ještě dáme, zkusíme tohle, co to je. Aha. Tam nesmím zastavit. To bude těžký. Ne? Zatavil jsem. Zajímavá hra, rozhodně. Jo,
A tady je sezon 1, 2. Dobře. Hej, zkusíme ještě tady tuhle jednu hru. Každopádně tady to pak ukončíme. Je to zajímavá hra. Docela mě překvapila. Taková nenáročná. Ale nepočítal jsem, že to bude vypadat takhle. Nebo že se to bude tak ovládat, nebo že to bude tahle hra. Ovládáte to jenom víceméně myší. No tak. Tak jo, tady to ukončíme. Děkuji, že jste mě sledovali. Rozhodně zkuste si to stáhnout. Je to fakt zajímavý. Je fajn, že tam hrajou i hráči. Že prostě máte takový ten, jo, že vás to trochu popahání v té hře, abyste byli rychlejší a takhle. A je to nenáročný a hodně zajímavá hra. Rozhodně asi si to zkusím sem tam zahrát, protože zajímavý, no. Tak jo, děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. A příště se uvidíme. Tak jo, ahoj.